Čau lidi, vítáme vás u takové informačky. No, já jsem Balturu kamarád, tady je Baltur se mluví. Čau. A uděláme takový nový studio na YouTube. Víme už jako, že jméno, ale nevíme, jestli bude povolený. Budeme tam já se jmenuji DJ Troll, pak ještě Baltur, Macek a Klik 258. To budou takový nový hráči. Baltur se teď může zkusit založit. Budeme točit Borderlands 2, Minecraft, taky. The Simpsons Hitler. No, pak ještě Metiny. Shakespeare. No, to bude točit Baltur. Toho Metina to vám dám do popisu, to je takový dobrý Metin. Najdete mě tam pod jménem DJ Troll, myslím. No to je jedno, vám to ještě když tak řeknu. Do popisku dáme můj Skype i Balturu, jestli bude chtít. Jo, takže můj i Balturu Skype budete mít v popisku videa. Budeme natáčet i vlogy. Asi určitě. Ale nevím, jestli jsem byl všichni Macek, že bydlí s náma ve městě. Tak kdyby náhodou přijel, tak určitě natočíme vlog. Máme to být. Už počkejte, mám dobrý. Omlouváme se, nebyl. No. Dobrý, tak jdem. Teď jsme momentálně u Baltura, já momentálně chci zrobit. My tady natáčíme, tak trošku to nevadí. Budeš zakládat to už. No, nám přijel jsem počátky, kvůli tomu, že můj normální mám v druhém bytě. No a to je jenom taková informačka, neberte to jako video. Baltur má server, na kterém jsme všichni, jako já, Klik, Macek a Baltur je hlavní majitel a my jsme majitele. Macek taky. On mi nedáš, no. Počkej, tak se 15 zemřeš. A já Macek koukám na Scary Movie, já vím, no. To je jedno. Momentálně je 6 hodin večer. To budeme natáčet možná i potom nějaký video. Už zakládá ten účet. Už nevím, co mám blejt. Ty jsou to Metiny. Jo, no, Metin je to New Generation. Popisku vám. Ten momentálně myslím, že neběží Forko. Ani to teda. No to je nějaký velký vole. Dáš mi toho majitele na tom. I to musí. Dobrý, takže bude mít zeslej video serveru, takže kdyby možná teda. Už nedám to, možná. No, budu nejspíš asi hlavní majitel teda, pak je toho Metina New Generation, to vám dám do popisu všecko. No, to asi jo. A to bude zakládat. No nepouži dělej! Já už nejde. Gamebox. Shit. They dummy. No, právě momentálně přemýšlíme asi jméno, tady bych chtěl Minecraft. Zamáš se. Ale na této verzi momentálně jde. Jenom 4.2. Ale za chvilku to půjde. Tady vidíte tu iPinu. Jaký tam ještě půjde? Bude to nejspíš HDčkuji. Nechci tam. No to je jedno. Tak si můžete stopnout video. Vidíte, že server nám ukazuje 1.4.2. Je tam 20 logů zatím. Když to už nebude. Možná bude 40, ale pak už víc. Maximálně 50 a víc už bude. To asi. Ale to by asi bylo všechno. Jo, ještě někdo by si chtěl přijít do studia. No jo. Mohli bychom, možná uděláme nábor 5. člena. Za první musí mít Skype a za druhý... Aspoň 20 odběratelů, to dá každý den. 20 a vejš. Ten na to budeme složit ten 20. A nesmí mít dětský hlas.
Zahrajte si Goldfish, jo. Goldfish tam disable na našem Skype. Oh shit! Máte problém. Dělejme, píšte mi světí. Dělejme, co za Excel. Tady vidíte, je tam nevidíte, možná to víte. No. A kdybyste měl nějaký nápad na YouTube kanál, tam můžete napsat do komentářů. Jo, a on to zase na nějaký nápad, takže budu si koupit. Jo, hej. No. Jo, máme jméno, jmenuje se to Mindbox.cz, ne, nenapoduje. CZ. Vím, že House natáčí, na toho se asi jedinýho sleduju. House Gaming a jejich host Maximus. Což vůbec nesleduju. A než se právě vezmu mobil. Dobré, pořádně. A to by bylo asi všechno. Tak, zkus. Do popisku dáme to Metin New Generation, náš kanál nový, no to už bude na ten nový, ne? No tak to bude ještě na ten starý, to vám dáme taky do popisku, ten nový, to hlavně odbírejte. Uděláme tvoje číslo. Že ty budou přicházet aktivační kód jeden a prostě a to by bylo asi všechno, tak ahoj, čau. Ještě chci být Wayfake, mám lepší noky než ty. Čekaj, já budu na makaronovky. Já to měl, že máme tak čučus.